společně se Zdeňkem Bonardem, tady s kolegou z Prahy, známým aktivistou. Ještě mě najde synchron. Aha. Teď už to neřeknu dobře, pane. Nevadí. Když nejde světlo, já vám posvítím takhle. No, ne, ne, že by nešlo na nic, máme ho sebou. Taky ne, takže proč? Takže... proč tady jste? Já jsem jedním z organizátorů dnešního pochodu z Václavského náměstí. Pochod za skutečnou demokracii. A společně se Zdeňkem Bonardem, s aktivistou z Prahy, jsme přišli sem před úřad vlády, aby jsme započali osvobození naší země a tohoto úřadu od těch, kteří záměrně zadlužují a rozkrádají naši zemi. Co si představujete pod slovem osvobození? Osvobození si představujeme, že začneme probouzet lidi, aby začali aktivně přemýšlet nad tím, jak žijou, jak by měli žít a mohli žít. A jak toho chcete dosáhnout? Tím, co dělám. Předávat jim myšlenky a informace, protože média nám moc nejsou nakloněný a bylo by třeba, aby se to, co se děje v médiích, změnilo. Je přece jenom 10:00, nebojte se, že vás někdo napadne třeba za rušení nočního klidu. Jak se k tomu potom budete stavit? Vytrváte nebo odejdete? My jsme tady stáli 16 dní a drželi jsme hladovku. A potom nás vlastně těžkohodinci spacifikovali a zabrali tady to místo. A my jsme si ho znovu českou chytrostí zabrali zpátky. Takže je to v podstatě tak, že teď nerušíme žádný klid, vypli jsme stroje a poklidně tady mluvíme s lidma a můžeme mluvit až do rána. Tak ještě celý vaše jméno a funkci. Takže Miloš Cach a řekněme, že jsem mluvčí skutečné demokracie a ještě bych rád, kdybyste natočili něco se Zdeňkem Bonardem. Dobrá. Pojďme na druhou stranu. Řekni, že chceme změnit volební a začátku. Jo, dobrý. Tak co vy, Zdeňku, jak se k téhleté akci stavíte, co chcete dosáhnout? Tak my chceme dosáhnout jedné věci, protože bychom byli na všech akcích, nebo respektive možná víte, že se účastníme jako skutečná demokracie všech akcí, které tady v Praze probíhají. Byli jsme teď na poslední odborový, byli jsme i na toho 21., protože jsme tam měli nahlášenou akci taky, akorát, že o tom nikdo nemluvil. A zjistili jsme jednu věc, odboráři nepomůžou lidem. Odboráři mají svoje benefity, mají platy kolem 70 000 měsíčně, zatímco tady lidé žijou z 10 000. A zjistili jsme, že vlastně oni žádnou stávku neudělají, oni nám nepomůžou. Takže jsme přišli na to, že si musíme pomoct sami, vyvěsili jsme mobilizační vyhlášku, která visí různě po Praze, lidé si ji hledají. A na základě toho vlastně začínáme osvobozovat tuto zemi, tak jak říkal Miloš, s tím, že náš požadavek, a měl by to být i požadavek, kterého by se měly držet i odbory, je to, že předčasné volby vůbec nic neřeší a že je potřeba změnit volební zákon tak, aby vedoucí úlohou nebyly politické strany a jejich programy, ale aby to byly lidé, kteří budou voleni na základě svého místa bydliště a své morální pověsti v tom místě bydliště. To znamená změnit volební systém tak, aby se byly politické strany klíčové. Co říkáte tomu, co se teď na politické scéně děje? Je toho v médiích dost, takže nemusíme se popisovat. No to je jeden z těch důvodů, proč jsme tady, protože to, že se tady dneska lidé jsou schopni smířit s tím, že se tady měsíčně ukradne 20 miliard, tak já vám řeknu takhle, politici, kteří tady dneska nejsou v tom baráku, protože už je pozdě, tak tyhle ty politici, to jsou jenom loutky Rockefellerů, Rothschildů a všech ostatních. De facto od roku 1400 se na zemi nestalo pomalu nic, o čem by tyto lidé nevěděli, co by neměli pod palcem, a tím, že osvobodíme Prahu, osvobodíme všechno, co tady je, tak zároveň osvobodíme i myšlenky. A myšlenky nelze vlastnit, takže na základě toho se nám otevřou technologie, které si Bill Gatesové a jim podobní lidé uchovávají v trezorech, a začneme tady vyrábět věci a technologie, které nám pomůžou se stát absolutně soběstačným národem nebo zemí, a na základě toho si od nás toto, co se stane tady, vezme celý svět. Kolik vás tady dnes je, tedy těch, co přišli, jak říkáte, bojovat za osvobození? Já bych řekl, že počet v tuto dobu
v tento okamžik není důležité. Jsou tady lidi, kteří jsou svobodní, jsou tady lidi, kteří vědí, proč jsou tady. Šířej ty myšlenky dál. A když bych to měl přirovnat k určitému zlomu, který tady byl ve vývoji lidstva, protože lidstvo se bere před a po, tak ten vývoj a ten stejný zlom a ten posun toho lidstva do toho vyššího postavení se člověka k člověku, tak ten zlom a ten bod je teďko tady. A tady se stane to, že se bude mluvit o tom, co se stalo v českých zemích, nebo co se stalo v české zemi v roce 2012 a budou se o tom učit vaše děti, moje děti a vnuci. Doufám, že jich budu mít dost. Tak ale to jste mi na otázku, kolik vás tady dnes je? Dneska nás tady bylo asi tak zhruba 100 lidí. A myslíte, že to stačí tenhle ten počet, abyste dosáhli toho, čeho chcete? A jak chcete dosáhnout toho, aby se k vám přidalo více lidí? Vím, že se to stane, vím, že to pomáhá, protože když vám řeknu, že jsem byl považovaný za blázna v roce 2008, kdy jsem jako sám člověk se postavil na střechu svého auta a začal jsem mluvit k lidem, tak dneska ty myšlenky vlastně ty lidi oslovují, jsou s nimi v souladu, hledají další rozvinutí těch myšlenek a na základě toho těch lidí bude přibývat. Je to jenom otázka toho, když to řeknu, sednout si proti panu Kalouskovi, ministru financí, do České televize nebo do vaší televize v přímé debatě, v přímém přenosu a docela bych si s tím člověkem rád promluvil o tom, co jsou peníze a jaký smysl je život a o čem ten život je. Co byste mu tak řekl ve stručnosti? No v první řadě bych ho opravil, když jsem ho tady, jak se říká v uvozovkách, nebo on si myslel, že nás sem přijde načapat, když jsme tady drželi, Víťa Procházka tady držel hladovku, tak bych mu v první řadě řekl, že peníze tady nejsou proto, aby prachy dělali prachy. To znamená, to by bylo asi to klíčové a pak bych mu poradil, jak tady začít místo ekonomického růstu zvedat hrubý domácí produkt, aby jsme tady nevyráběli hrubý domácí produkt Německa, hrubý domácí produkt Koreje a tak dále. A čemu tady peníze jsou, když nejsou prachy k tomu, aby dělali prachy? Peníze vznikly proto, abyste si vy mohl koupit nebo směnit moji práci. To znamená, abyste si za svoji práci mohl pořídit a koupit moji práci. K tomu vznikly peníze. Produktu, já jsem odřeval tu myšlenku. No. Dobrý, díky. Tak děkujeme. Dobrý. Hlavně to tak, jste borci. Super, děkuji. Děkuji.